Ahoj, pecám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry City Skylines. Trošku jsem to tady zase vystavěl. Jsi tady udělal takový hezký, mně se tohle se docela líbilo v tom svahu, na tom kopci takhle. Ty jednotlivý silnice, propojený takovýhlema hodně strmejma silnicema. A ty baráčky jsou jedna krát jedna, občas jsou teda dvakrát dva nebo dvakrát tři. A pak jsem tady udělal takovouhle šílenost, prosím pěkně, teda kromě tohohle, u tří silnic. Ale teda už jenom u dvou, protože jsem to nakonec spojil třetí, protože z toho bude hlavní, nebo stejnou silnici jako tady, protože z toho bude hlavní, která vede, prosím pěkně, tady na most. Jenž zatím nevede nikam. Tak jsem si ho... To byly v jednu chvíli všechny veškeré peníze, které jsem měl, a tak jsem to tady postavil. Někam to prostě povede, no, tady do té skály, možná do tunelu hnedka, uvidíme. Ale jo, a tady jsem udělal takovouhle šílenost, protože teďka já mám tady připravený místo na naše jako centrum, věžáky a takovéhle šílenosti. A já potřebuji ale dosáhnout 5500 obyvatel a to tady nechci zastavovat, takže to musíme najít prostě každý místečko, který jde. A takže tady hnedka. U řeky, u těch, těch odpadních vod, no. Ale to je dobrý, oni to jako úplně asi neřešejí, si myslím. A tady nadchod takový hezký, sem, úplně super. Tady hnedka tenhle nadchod, jak jsme dělali minule. Samozřejmě jednakrát jedna obchody jsou pouze benzínky. A teda tohle to. Obchod s hrnkama, ale, nebo kavárna nějaká malá, ale... Jinak nic, no. Tady ještě můžeme stavět další baráky, ale možná přemýšlím o hasičích. Hasiče určitě tady by to chtělo asi teda. Hasiče by to teda asi chtělo tady určitě. Dáme semhle. Hej, to je výborný, to mě baví. Postavil jsem kryt. Tady, jeden. Já myslím, že bere 1000 obyvatel? 1000 obyvatel. Dva tam jsou, nevím proč. Ale už jsem ho použil, protože hrozilo zemětřesení. Na 6 jenom 37 stupňů. A tím pádem teda jako, jo, pár baráků mi to pobořilo, bylo pár požárů, ale nic zásadního. A já myslím, že tady můžeme stavět tohle to centrum obrovský. Disaster Response Unit, ale to je fakt velká budova a já to nemám úplně kam dát, protože... My to dáme leda sem pak. Protože... Tady. Já to nemám kam dát, je to hlučný jako blázen. A navíc... Navíc... Je to, jak je to velký a my tady máme všude nějaký svahy nebo něco. A teď to najednou... What? Počkej, tak teď to jde, tady to jde. Ale když to přiblížím... No, tak to jde taky, okej, tak nic. Ale jo, takže to tam postavíme. Tady jsem to zabral parkem, což je teda super, ale hold se nedá nic dělat. Tady můžeme ještě nějak udělat silnici a obět to a... Že jsem to rozšířil takhle přes celý tohle z toho. A tady děláme náš průmysl dřevařský, což... Samozřejmě asi nejméně efektivní průmysl, který tady v té hře je a nejméně zajímavý, ale a navíc tady snad ani není, mám takový pocit na tom místě, když se to podíváme. On je tady, že jo? No. A to je jedno, tam stačí lesy, že jo? Ty se tam postaví. Tady je hodně, no, tam, kde to zastavíme. A tady máme nějaký, co to je, jsou kovy, ne? No, jasně. Je. Ropu nemáme vůbec, ropa tady nikde není naštěstí, nevím, mě to nějak nebaví tyhle ty špinavý průmysly, takže... Takže tak, ale já hlavně co potřebuju, tak potřebuju pak koupit tohle políčko za chvilku, protože potřebuju napojit tu průmyslovou zónu na dálnici přímo, extra, aby nejezdili přes tohle, protože to je spojnice pro to město a oni to budou... Oni to budou zblokovat, takže... Co uděláme?
Uděláme... takovejhle jakýsi nějaký tady projekt a... Tramvaje ještě musím vyřešit, to uděláme v tom centru, ale tam budou tramvaje, tady nebudou tramvaje, tady maximálně pojede autobus. Taky autobusový nádraží, kam sakra dáme, můžeme? Můžeme. Ne, to je depo, že jo, jasně. Ej, 3400, sakra, to nemůžu ani vyzkoušet, nevadí, kam to dáme, že jo, protože sem to dáme, jestli to půjde, sem bychom to dali. Jo, tam můžou pak jezdit autobusy odsaď. Odsaď. Všechno se tam spojovat a lidi budou přestupovat, to je jedno. Teďka přemýšlím tady, teda uděláme asi silnici hlavní nějakou. Nebo tady, u toho parku možná. Ono to vždycky píše, že to je too slope, ale ono to nakonec není too slope, takže uvidíme. Ok, je to too slope. A občas, když si to jako protáhne... Hele, počkej. Já vás všechny zbourám. Občas, když... Teď se mi stalo několikrát, že na tuhle vzdálenost to psalo, že to je příliš... příliš velký převýšení. A pak když jsem to protáhl, tak už najednou ne. Tady to evidentně teda jako... A kde jim to vadí? Tady jim to vadí asi, že jo? Asi jo. Hele, pomůže tohle? A je. Doktor si jde hrát s tím. Doktor si jde hrát s úpravou terénu. To nedopadne nikdy dobře, jako. To vám můžu zaručit. Mnozí si myslím vědí. What? Docela by se mi líbilo, kdyby ta hra ukazovala jako kde přesně. Teď už je to možná jako spíš jako, že to je moc vysoko, ne? Jo, kdyby vám to ukázalo... Jo? Jak se jim to líbí? A super, nemáme silnice! Kdyby vám to přesně ukázalo, hele, tohle a tohle políčko... Dobře. OK, tohle to je v pohodě, jo. Takhle je to v pohodě, dobrý. A tohle už je hrozný, takže tady to vadí. Celý to rosto, celý to rozbouráme. Na to musíme přijít prostě, na tohle musíme přijít, tak. Člověk si říká, že tohle jsou taky ty věci, které bych si mohl dělat jakože mimo natáčení, že? Když, ale já jsem zrovna chtěl něco začít dělat a přišel jsem na tenhle problém, tak... Ach jo. Tak, výborně, hurá, přišli jsme na to. Sláva, sláva, sláva. Tak. Někdo v komentářích mi psal, že moje zónování je úplně příšerný. Tak jsem ho chtěl jenom pozdravit na mém kanále, protože tady asi poprvý. Asi nikdy neviděl, jak hraju City Skylines a... Jenom tak jako upřímně, je mi to úplně jedno, jestli je moje zónování krásný nebo ne. Tahle hra je pro mě prostě čistě relax a zábava a opravdu se nesnažím vytvořit jako nějaký umělecký dílo a chvástat se tím někde, jakože jsem, že mám 970 tisíc obyvatel a že potřebuju okamžitě někomu rozdávat rady. Jo, hezký. Užij si to. Mě to
mě to vyhovuje tak, jak... tady jsme teda... tak tohle jsme vyřešili, ale teďka bude problém. Teďka bude problém s naším parkem. Ale to bude těžká prasárna, tak. Ale proč ne? Viděl jsem horší silnice v reálu. Počkej, ještě tady silnici. Já tu hru prostě hraju jenom pro zábavu. A je to jedna z těch her, u kterých, já nevím, já u nich relaxuju. Mě to strašně uklidňuje, je to výborná hra na odreagování, podobně jako třeba Euro Truck Simulator. To je další taková hra, která mě vždycky dokázala nějakým způsobem odreagovat a po každý, nikdy jsem to nehrál jako nějak hardcore, tryhard, nebo jestli se to dá hrát takhle, asi se to dá hrát, či no se dá hrát nějak evidentně všechno i prostě hra, jako je tohle, se dá hrát nějak jako, že vám u toho někdo bude říkat, že to hrajete špatně. Evidentně můj koncept jako hraní her, už to nejde, to je už to vlastně nemusím ani spojovat, když už je spojený, moje myšlenka hraní her, jakože se u toho člověk má bavit, je asi taková trošku pro někoho nepochopitelná, no. Ale tak což. Každý to má hold jinak. Já jsem vypl ještě... Vypl jsem denní noční cyklus, protože... je to opravdu asi zbytečný, vzhledem k tomu, že člověk získává v noci míň peněz. Tak v rámci jako toho nějakého jako rychlejšího zisku je lepší asi to mít vypnutý. Tak, jdeme stavit zase někde baráčky, protože můžeme. A tohle jsou strašní prasárny. Akorát tady nám nikdo nebude bydlet, to je hrozné. Tady je to tak pustý, tady se nic nevleze, takový sráz hroznej. Aj. No, tady už taky nic nepostavíme, jako jsme to postavili tam. Děs, běs, hrůza. Obchod nějaký můžeme ještě tady. Tak. Mně se líbí strašně tyhle ty jednakrát jedna domky, ty řadový úplně. Vypadá strašně pěkně. Taky nám... Oj, otevřeli jsme nový, super. Turistická specializace. Oil Industry, my jsme to asi jenom neviděli, protože to jsme odemkli. Helikopter, nějaký policies. Počkejte, od Cities? Ne. Počkej, to jsou asety, to jsem si stáhl z workshopu a oni jsou v rámci jako oni jsou jako odemykatelní, i když hrajete takhle jako na odemykání. Jo, teďka můžu stromečky, jo, no tak to dík pěkně teda. Já stavím úplně nejradši s těma stromečkama. Nový budovy, okej, co je tohle? Oil power plant, no to je hezký, ale to nemáme. A turismus nějaký, autobusový nádraží, paráda. Tsunami, to snad nehrozí tady. Pumping service. Vacuum trucks sound. Záplavy, dobrý. Sightseeing bus depot. To je na turistické výšky. Velká nemocnice, velký hasiči. Weather radar. OK, spousta nových budov.
A naše město se, naše městečko se rychle stalo skutečným městem. Dobrně. Tahle čtvrtce mi líbí teďka. Co tady chtějí? Land value, no to máte asi smůlu. Jo, parky, hele, my bychom tady mohli dát park nějaký náš čítovací. To je jednakrát jedna, ne Swing Park. To je tenhle? Jo, to je tenhle. To je čítovací park, prosím, pěkně. A dáme tam i tenhle, ten taky pěkný s fontánkou. Kam to dáme? Třeba sem, tady je to úplně ideální místečko. Ten je taky teda jako čítovací v rámci toho dosahu, který to má. A ne, koukám, on je stejný, on má stejný. Stejně. Já myslím, že je slabší. Oni někteří jsou jako silnější, někteří slabší, někteří dělají víc, někteří víc jakoby ovlivňují to ty lidi, ty baráky a některý míň. Tady by se mohl dělat nějaký parčík. Je škoda, že ty stažené věci některý nemají náhledy, no. Co já vím, jak to teďka vypadá. Veřejný záchody, to se sem úplně nehodí. Děláme Dominikovo KFCčko tady. Tady máme. Přírodní park. Jo, to je takové přírodní. To je hezké. Dobré. Ale to spíš uděláme pak někde jinde. Tady jsem udělal nějaký parčík, dětský hřiště a tady takový parčík propojený těma cestičkama. Jo, máme hřbitov, mimochodem se musel udělat, lidi začali umírat překvapivě a musel jsem udělat druhou skládku, protože ta první je naplněná, ta druhá je z 30% naplněná. Mě by zajímalo, kdy můžu spalovnu, 5500 samozřejmě, ok, to je velký zlom pak ve hře, 5500 obyvatel. A OK. Jo, stavět. Co stavět teda? Co je tohle? Medical heliport. Helicopter depot. Oh, to je novinka taky. Dobrá. Já jsem udělal ten short radio mast. Ten je tady. A ono by to chtělo ještě tady nějaký rádiomast, asi, abychom pokryli i vás. Já to nechci stavit úplně, protože tady bude centrum, takže to postavím spíš tady někde. Výborně, jsme pokrytí. Tak a máme docela dost peněz, tak co všechno můžeme tady dělat? Radar. Co to je? K čemu to slouží? Předpovídá silné bouře a tornáda. A může vás varovat, kde bude bouře a tornádo, OK. Díky tomu je to snaží se připravit na katastrofu. Jo, celý město to zaštiťuje. Evidentně to nedělá žádný hluk nebo něco. Tak já nevím, kam to dáme, hele, to asi je úplně jedno, kam to dáme, ne? To prdneme třeba sem? Jo, proč ne? Proč ne? Jo, splatil jsem půjčku taky. Takže to je splaceno. Ale s elektřinou máme problém, lehce.
se musel postavit dvě ty větrný ještě, aby jsme to vyrovnali, ale tahle už nestačí. Uhlí uloženo na 11 týdnů, to je hustý. Ha, teď si tak říkám, super DLCčko by bylo roční období. Jo, že by se tady střídala roční období. Já to postavím asi rovnou. Takový výsek do té země, to je hrozný. Disaster Response Unit. Nice. Oni nemají vodu a elektřinu. Jaj, ty budou spotřebovávat šílený množství ale vody a elektřiny. Tak a... To zvládne? Jo, dobrý. Jo, já můžu tohle vlastně. To je asset, který jsem si stáhl kdysi. 100 000, co stojí? To je obrovský recyklační centrum. Který vlastně ne... ukládá, ani jakoby nespaluje ten odpad, takže to nevytváří pollution. Tamhle pollution 0, tohle má pollution 100. Má to teda hlučnost větší. Ale má to je to hrozně drahý, ty pořizovací náklady. Tak, policajti, jenom tohle. Ze škol, hele. Že bychom tady udělali druhou základku? Co vy chcete? To jsou, že chcete... vzdělaný? No jasně, vy chcete středoškolský vzdělaný. Jenže já, jakmile postavím střední školu, tak všichni budou mít středoškolský vzdělání, nikdo nebude pracovat tady. To ví, že jo. To víš, že jo, to vám na to prdím. Jo. Tramvaje můžeme. To postavíme brzo. Možná, že bych začal taxíky. Hele, někdo chtěl taxíky, tak bychom mohli postavit taxíky. Zatím. Tady by mohlo být depo. Klidně, proč ne? A to vypadá tak hrozně. Se mi tak nelíbí. Ach jo, co se dá dělat, no. Hele, vezme to elektřinu? To nevezme elektřinu, ani náhodou. No, nevezme. Proč to ne to, sakra? Oj. Jo, tam je ten... tam není park, ale... On to nechce přesto prostě postavit. Zrada. Tak jo, no, proč ne? Občas nepobírám některé ty věci. A parky ne. Paradox Plaza. Tady mám nějaký asetové věci. Tady je turismus. Můžeme postavit turistický, ale tam potřebují auto, ne? Tam se jezdí autem k tomu, nebo... Co bychom to postavili tady? No jo, jenže to je zase v rámci After Dark a to bude něco jiného. Ne, děláme tady zoo, děláme. Amusement park. Ty krásu, myslím, že mu udělal vlastní...
Jo, jenže my máme Natural Reserve Park, my nemáme zoo, okej. Okay. A když se mi to odemyká? Have a level 3 Nature Reserve Area. A jak udělám level 3? Mám tak minus 1, ne level? Level 2, level 1. Jakože máme level 1. Entertainment until next level, 478 z 250. Víte co, asi tam prostě musím postavit víc tělen z těch blbostí. Asi jo. Takže, jakože, že to je pak víc zábavný pro ty lidi. Prostě to tady někam naházíme a zatím se s tím nebudeme úplně moc pitvat. Sově na to. Tohle se taky počítá, se asi nepočítá, to jsou normální jako jenom props. To asi nemá žádný vliv. Tak, kadiboudu. Nesmí chybět kadibouda. Půjčovna kajaků. A tady máte ceduly. Zákaz kajakingu. Tady máte lampu. Tomu. Tady taky. Tady taky. Tak, okej. Okay, pravděpodobně potřebujeme nějaký takovýhle ty blbosti tady někde. Můžeme udělat tady klidně altán nějaký. Tady pro odvážlivce na útesu. Tak. U řeky, krásný. Hezký. Jo, hele. Jo, my potřebujeme, už to chápu, my potřebujeme dosáhnout tohle, jo, toho máme až, a potřebujeme dosáhnout tohle. Jak tam dotáhneme lidi? Okej. Okay. Tohle. To je přesně to, co jsem hledal. Reklamní kampaň. Něco podobného, jako je, jako bývalo v Roller Coaster Tycoon. Vždycky, když jste měli ten park, tak jste mohli dělat reklamní kampaně a přitáhnout nový návštěvníky, což je super věc. Tak, obchůdky nějaký nový. Tady to bude chtít asi taky udělat, že jo. To je jednak tady a tady asi taky uděláme nějaký, co? A to tady to nebudu dělat, když by bylo moc, aha. Tady jsme to zbourali úplně komplet. To zase zastavte komplet všechno, tak. Tak. Schválně, stoupají lidi. 366, nic moc. 367, juhu. 368. Jup, ne? 9, jedeme. Předu, to jsou davy. To jsou davy normálně. No tady, jo, oni mají přímo tady parkoviště. Já jsem jim tam udělal parkoviště, protože to vypadá prostě líp s tím parkovišťátkem. Jo, hele, ale víte, co by tady prostě muselo být, jakože, když přijdete do parku? Přece cedule hnedka tady, sakra. Jako, vyjdete a hned jako, OK. Tak.
Tak, tak. To je cedule. Taková cedule tady je. Tady není cedule? Když tady není cedule, tady byla cedule. Tady není? What the hell? Nevadí. A když někdo přijde a hned se musí na záchod, tak může. Tady byl, ne, cedule, ukazatel, sakryš. Ha, to bylo někde jinde? Aha, to bylo v zoo. To nevadí. Prop jako prop. Tak. Tak. Výborně. Lamp. Světlo. Aby na to viděli tady teda, když si to budou číst. A tady na to viděli. Ojs. Tak jo. Hele, už nám zase stoupá poptávka po bydlení. Tady se nikomu nechce příliš pracovat, evidentně. No tady jim chybí lid. Hele, uděláme to asi normálně takhle, nebudu se tady s tím pitvat možná nějak extra, takže to uděláme tak. Ne, to asi ne. Zase až tak ne. Tak, tak, tak. Tady nám hoří. Dobrý, už nehoří, už to uhasili. Tři taxíky, dobrý, každý si může zavolat taxíka, podle libosti, tady nám nikdo nechce pracovat. Takže to zbouráme. Kolik máme lidí? 4000 se blížíme, no to je krásný. Tady teda máme do budoucna vystavěno, co tady bude. Možná, uvidíme. Oj, tady je nějaká, tady bude most, tady bude most. To bude taková horská silnice, taková horská dálnice, ale on tady není úplně dálnice, tady může být, dálnice může být tady, že jo. Tam můžeme udělat pak dálnici. A to jsou jednosměrný. Ne, necháme to takhle. Tohle to tam dáme, jasný, tohle tam dáme. Uděláme se takovou horskou tady dálnici. Dobrý. To jsou zase plány. To jsou zase plány do budoucna. No, ale tohle pro dnešek bude vše? Hele, vše bude. Vše, cíčko. Já vám tak moc. Nějaký další ten, nějaký další kryt by to chtělo. Že jo? Tady pro ty chudáky. Tady to zvládnou, ale tady to nezvládnou. Kam to dáme? Sem by to chtěl někam dát. Sem, úplně. My to někoho vystěhujeme asi. Tady tyhle ty vystěhujeme. Ty mají moc velký barák. Tak. Všichni jsou šťastní, chudáky vystěhovali, ale všichni jsou šťastní z toho. Takže, jo, a bude to přímo do skály, tam bude obrovský bunkr a lidi tam budou schovaný, vydrží to i atomovej výbuch a... Jo. Já vám pro dnešek moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry City Skylines a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tudu, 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 ší, tudu, tudu, ší, jsou šťastný. Tak čau.